Ahoj, tady Anča, vítám vás u dnešního videa a dnešní video jsou holky versus kluci. Téma je trénink a já, když jsme byli na tréninku, tak jsem prostě úplně viděla ty naše prostě rozdíly a tak jsem si rozhodla, že to prostě musím natočit, ale trošku jsem se bála, že se jim do toho nebude chtít, ale naštěstí ano, takže vám moc krát děkuju, že jsem mohla toto video natočit a já doufám, že se vám bude líbit. A pokud i vy někdo máte, nebo prostě chodíte do tanční skupiny a máte tam kluky i holky, tak napište, jestli jsou nějaký situace stejný, anebo jaký jsou situace právě u vás. Toto rozhodně nebude jediný video, chci dělat víc videí holky versus kluci, ale podle mě tadyhle to se na YouTube objevuje často, když jsou buď holky versus kluci, nebo YouTuber versus normální člověk. Jo, protože budu nemocná, nebo prostě jenom něco. Takže to je asi všechno, já doufám, že se vám bude video líbit a jdeme na to. Video líbilo, si jsem to říkala už na začátku, ale to nevadí. Budu ráda, pokud video třeba sdílíte, nebo dáte like, okomentujete ho a to je asi opravdu všechno. Tak jo, to je všechno, mějte se krásně a pa pa.